Já jsem Manorod, ale známí mi taky říkají ničitel. Jsem pánem pekel a věrným služebníkem Lorda Archimonda. Nyní vám povím svůj příběh a poté vás zničím. Spolu s ostatními pány pekel jsme se stali součástí plamené legie a vydali se ničit jeden svět za druhým. Byla to docela sranda, ale bylo to hrozně lehké. Neuvěřitelně jsem začal tlousnout a všichni se mi smáli. Dokud jsme jednoho dne nedorazili do Azerotu. Náš šéf Sargeras se nejprve pokusil tento svět ovládnout lstí. Znáte to, sliboval nižší daně, vyšší důchody, nižší daň z ropy. Jo, a jen tak mimochodem namluvil jakési elfské králně, že je bůh či co, a přišel očistit tento svět. No, a znáte ty šikmouché, skočí úplně na všechno. Tak jsme tedy napochodovali do Azerotu a začali tam řádit. Nikomu z začátku nebylo divné, že najednou všude po okolí chodí obrovští démoni, někteří velcí jak 4patrový barák a občas rozdupou nějaké město či usedlost. Pár let či století, už nevím jak dlouho, to docela fungovalo, ale pak to lidem začalo tak nějak vadit. Nejspíše něco proti té nové dani ze vzduchu či co, nevím. Ti obyvatelé Azerotu jsou nějací divní. Chvilku jim seberete vzduch a hned se vztekají a bouří. Tuším, že to bylo 17. listopadu. To začali stávkovat a pobíhat všude ze transparenty, jako stop požírání dětí, či vraťte nám naše pety. A takové voloviny, prostě hrůza. Proto jsme se na ně vypatlali a šli jsme do háje. Možná se jim nelíbily naše swingers party. Viděli jste někdy démoní swingers party? To je teprv jízda. Ta poslední se docela zvrhla. Asi moc chlastu. A milem jsme prostě roztrhali celý Kalimdor. Ta azerotská litosféra tak nic nevydrží. Člověk si potřebuje odskočit a hned je tam kráter jak hovado. No, ale zpět k našemu tažení. Byli jsme kvůli takovým prkotinám bez pardonu vyhnáni, ale my se jen tak nevzdali. Dali jsme si chvilku pauzu a asi tak o 10 000 let později jsme se zase vrátili. Ostatní světy totiž moc nevydrželi a tak jsme se rozhodli, že se vrátíme zpátky do onho Azerotu. Sargeresův sluha, Kill Jaden, přišel s dost dobrým nápadem. Tentokrát začít u orků. Tihle zelenokošci jsou ještě tupější než ti šikmouší elfáci. Proto jim nakecal nějaké blbosti, že budou hrozně oupí, když vypí moji krev. Chápete to? Mojí krev. Nechápu, jak to toho Dumba se napadlo. Ale co se dalo dělat? Prostě jsem si založil vlastní farmaceutickou firmu a začal jsem ve velkém distribuovat mou krev. Ale orkové to s ní trošku přehnali. Já věděl, že jsem jim to měl dát pouze na předpis. A začali se divně červenat a následně potom začali úplně blbnout. Chci tím říct, že byli naprosto sjetí. To byl asi ten důvod, proč ta jejich skorumpovaná armáda, která měla ovládnout za nás jejich svět, byla poražena. Naprosto rozmetána. Takže jsme byli zase v háji, teda mysleli jsme si to. O několik let později se totiž díky Nezulovi a Artasovi plamená legie opět vrátila. A i se mnou. Povedlo se mi znovu dílovat moji krev a skorumpovat toho šéfa zelenokošců, Kroma Hellscreama, díky němu a jeho klanu Warsong. A totální extázi z mé krve se nám podařilo udělat největší kalbu, co jsem kdy zažil. Dokonce se jí zúčastnil jeden polobůh, tuším, že se jmenoval Cenarius, ale nebyl natolik haliva zvyklý a proto hned skapal. Navždy. Krom Hellscream se z toho nějak dostal a začal dělat problémy. Společně se svým bráchou, Trálem a nějakou poběhlicí, co si říkal tuším, že Jaina, se proti mě spikli a chtěli, abych přestal dílovat a prodávat kalivo. Poslal jsem je do háje, ale Groma to nějak naštvalo a zasekl mi svou obří obouruční sekeru přímo do panděra. Byl jsem tehdy po velmi výživném obědě, proto jsem po zásahu mého břicha doslova bouchl. Grom takový nápor všelakých plynů naprosto nezvládl a zemřel přímo na místě. Teda stejně jako já. Kdo by taky vydržel tolik sajrajtu, co se nás hromáždilo v mém panděru za ty 1000 let.
No, až jsem mrtvý. A tím je to tedy u konce. Bohužel vás už nezničím, jak jsem původně zamýšlel. Sedím totiž stále v očistci a hraju mariáš s mým novým kámošem, Janem Pavlem, docela týpek. Tvrdí, že byl prý papež. No, už to opravdu stačí, řekl jsem vám toho až. A navíc se blíží čas oběda, takže musím pádit. A pamatujte, že jednoho dne vás všechny zničím.